Kurňa. To jsem posral. Ten už nequick dropuje jak Zeuxy, kámo. To bude těžký, kámo. Já jsem, kámo, nefajtil dlouho. Ne, kámo! Musím změnit knockback, ne, kámo. Ne. Já nějak musím dostat na kryty. Ne tak. Ano, přesně tak. Když budu hrát takhle, bych to mohl teoreticky vyhrát. Kamo, prostě co to je, jak to týpek nehýbe. Týpek ty životy nepotřebuje. A to jsem, když to možná trefil, tak je po něm. Ale já jsem tohle, kdyby trefil on mě, tak je taky po mně. Abys mi jde extrémně málo. No. Tady jsem docela u rohu, dobrý, teď jsem s něho vyšel. Jen tak ty kryty, přesně tak. No a teď aim je zase v prdeli. Kamo, se mě nenechá ani vydechnout. Apa, já se tady regírnu. Kamo, jsem to mám úplně zeskládaný úplně na hovno. Bum. Bum. Dobré. Je S-tab mi dneska jde, kámo, a docela dobře funguje na kejsema. Nebo right now. Kurně, ale ten aim je tragický. Ty baba. To bylo close jak hovado. Oh můj bože! Promiň, kaj se tohle si klipnu, ale... Si zapnu tier tagger ještě, kámo. Já u něho nevidím tier. Tak asi nemá, no. On asi... Ale teď má asi mít týry na PvP tiers.
Vyhodím masíčko. Kryty a SK je taktika, no. A už u něj vidím Outer Threats. Už to u něj vidím. Kámo, to SIčko, ten S-tapek, to je... Kámo, teď úplně čtu. Kámo, myš! Je taková sračka, dobrý, ale žiju. Ale docela mě to... Myš to začíná trolit, ale teď. Můžu potřeba dát do nějakého... Ok, jsem docela vyčkal, dobře, ale já nemám prostě ten hunger. No, a moje myš by se mohla taky přestat vypojovat. Kámo, ale ty vole. No tak to pak bude muset asi... Dobrý, já tohle mám prohraný. To nequick dropnu. Jako moje myš mě docela rozhodila. Musíme ji spravit, dobré. Dal jsem kabílek, takže by to mělo být v klidu. No dobré, ale uvidíme, no. Ale můj aim je kinda crazy, no. Určitě vede tady tu hru. Ale, kámo, on to myslnul, Já prostě klikám. A nějak žiju, o můj bože. No tak to je po mně. No ještě dost? Ještě na 3, aby já se vyhrál, no. Jo. Co to dělá, chlapec? Co to je za shifty, kámo? Radši já dělat nebudu, kámo, ještě na to doplatím. Okay, já teď na to doplatil málem. Jsem dal hit a ty pak se ani nepomohl. Okay. Tohle ty kryty na ně fungují, on drope. Tohle jsou přesně ty kryty, co fungujou. Kámo, taková dobrá otočka. Oh můj bože, dneska mi to jde, tyjo. Kam mi to jde? Ten S-tab mega funguje, no. Ten S-tab je cesta. Kurňa. Jako, občas se tam musím krásně jump resetnout a jde to, ale... Já tady asi už hodím tu potečky. Přesunu, on už je tady, aha. O můj bože.
Ty vole, no. V klidu, Kaizen, v klidu. Tak to je po mně, kámo. Nebo? Mě bude teď agrovat, nebo ne? Ne, dobrý, nechám je. Už si to radši hodím, kdyby jsme hráli nějak déle. On to krásně odskočil. Leze zastavil, ale... Říkal, že budu skákat já nevím. A teď zkusíme ty estapky, no. OK, tak neskusíme, no. Ty vole, co dělám? To musíme comebacknout. Bylo to nějak... OK, já určitě vede. Zkusíme na ně taktiku, takovou matoucí. A asi ho to moc nezmátlo. Ty vole, já jsem vyhrál. Cože? On už neměl? A jo? Tak tady to jsem se docela vyklikal, ty jo. Já jsem ho zaklal tím, jak jsem na něj začal házet potky určitě. Dobré, kámo, můj aim je na tom, ale... Já ten meal má dobrý, no, jenom škoda, že tam párkrát quick dropl. Nebo je to mega napínavý zápas. Teď mě prediktnul jak hovado. Dík. No já jsem čekal, že půjde ještě, já už jsem tam chystal kryt. Estap? No to asi to bylo tohle, kámo. Jsme v klidu, já bych si potřeboval... On nemá. Se moc nezí, co se z toho mohl vytěžit víc teda. Ale docela hard fight, tyhle, no. Jako jeho quick dropy mi zachránili asi, no i když ještě to mě může comebacknout, jako ještě bych to neviděl tak růžově. Můžu zase zkusit nějaký ten quick drop, když... Ale, jaký cut. Krásnej. Co myslím? Ale to byl krásný 3 blok. Se rozbila i helma, aha. On neměl taky? Ale jsem měl o dost zničenou víc helmu teda. To je moje, jak to že žije, kámo? Dobré, jsem tam strašně nadspal k rohu.
Kamo. No. Jako 2 kola ještě, je to jako možný, je tam šance, že to dáme, určitě, ale... Tak to je v prdeli, kámo. Má chyba. Mu chybí 6, mě 2. Jako doufám, že to nějak nezačne teď comebackovat, protože to by nebylo pěkný. Já si myslím, že už bych to mohl dotáhnout. Ne. Ne. Ty vole, měl se u mě. Jsem si chtěl počkat přímo na ten... Otejmovat krásně Jumbrese. Ježíš, kámo, já jsem... Ach jo, kámo. Kámo, on to teď začne comebackovat, to je blbý, kámo. Dobrý, teď nebo nikdy. Tak nikdy. Tak nikdy! No. Tohle ještě budou dvě těžký kola, ty vole. Kdybych měl trošku... Stačí mi tam zase myš, kámo. Ne. Dobré. Kámo, musel mít málo. Dík. Jako ten estapek, jak mu dám ten tříbor, ten je OP, ale... Ten se mi nepovede vždycky, že jo? Teď mě třeba hodně to... OK, tady to vůbec nefunguje na něj. Bait a maso a kryt, to nejde. To nejde prostě. To je nemožný na něj udělat. Okay. Víš, já jsem... To je po mně. Come on, mi zrovna ulítl na jinou stranu. Jsem ho měl v krásným crit chainu, pojď, další crit chain. Teď už... To mě má v takovém kombíčku on, no.
začíná to comebackovat. O můj bože, ten uppercut. Kámo, teď jsem si získal hodně HPček. Oh, yes! Poslední kolo, kámo. To už nějak musím utáhnout. Ne, prostě tady ten kryt na něj nikdy, na něj prostě nemůžu použít ani kam. Já musím ho nějak vykombit, pak počkat a pak mu dát kryty. I guess. O můj bože, to je ono. To je ono. To je to kombo. Ne, kámo, já to pořád zkouším. I když je to nemožný. Jsem moc neodletěl teda. To je cooked, kámo, to jsem úplně zesral. No tak tady to jsem prohrál na plné čáře, ty. A lock in, kámo. Přesně tak. Kámo, tady musel být low jak... Kámo, ten musí být low jak hovado. Já tady stíhám si dát pod... masíčka. No. No. Stíhám dát další, teď mám výhodu. Když mám regen, OK. Máš tolik mi nepomohl, no jako pomohl mi dost, bych byl teďka ve větších problémech, jo, ale teď jsem docela ve velkých. Kamo, co se děje zas? Ne, prostě kamo, krytnu a on mi pak vrátí 2 nazpět. Proč mám zase ruku, kámo, já jsem zase miskliknul, to není možný. Úplně. Kámo, proč to bude ještě tak napínavý, kurně, on to comebackuje. On si zvyknul. Vůbec nevím, jestli budu mít ani passing, kámo. A má se až moc za ním ženu teď. Já až moc chci ten quick drop. To vím, že je možný.
Vlastně možná bych to měl hrát víc. Ok, teď jsem to zahodil ty potky úplně. Do hajzlu. Já to prostě nejde, já to nejde resetnu. Ne kámo, já jsem to zase udělal. Ne kámo, já jsem nestihl tam na tu druhou, vole. Tak prdele kámo. O můj bože! Refill, refill, refill! To a teď to klačnout. O můj bože! GG's, kámo, ty vole. Ale to jsem, možná to mám failit, ne? Možná.